Adina Mandlová byla jednou z našich nejoblíbenějších hereček. Na několik let svého života se stala takovým barandovským zlatíčkem, po kterém toužil každý muž. Dokázala poplést hlavu komukoli, na koho si jen lehce ukázala a usmála. Byla šarmantní, sebevědomá, inteligentní, vtipná a srdce mužů lámala na potkání. Moc dobře věděla, že bohatý či mocný partner jí dokáže pomoct v kariéře, takže nebrala ohledy na to, jestli je zrovna ženatý anebo zadaný. Ráda zářila nejen na plátně, ale i na veřejnosti, takže nebylo možné ji jen tak přehlédnout. Vždy usměvavá, za každých okolností elegantní a připravená se vymanit ze škatulky ženy první poloviny 20. století. To všechno byla Adina Mandlová. Narodila se v Mladé Boleslavi 28. ledna roku 1910 jako Jana Anna Františka Marie Mandlová. Pro svého tatínka Jana, který pracoval jako vrchní inspektor státních drah, byla doslova splněním jeho životního snu. Ten měl totiž se svojí manželkou Annou 3 syny. A sám toužil po dceři. Adina se okamžitě stala středobodem celé rodiny. Otec ji vzal pod svoje ochranná křídla a rozmazloval ji ve všech ohledech. Dokonce donutil své syny, aby jí vykali, zatímco ona jim tykala. Maminka manželově výchově mlčky přihlížela, ale nezasahovala do ní. Tatínek byl přesvědčený o tom, že z Adiny bude jednou velká hvězda a ne její kariéru jí pečlivě připravoval. Od svých 4 let hrála na klavír a vlastně si v rámci rodiny dělala naprosto, co chtěla. Šťastné dětství ale netrvalo věčně. Když jí bylo 8 let, onemocněl tatínek španělskou chřipkou, na jejíž následky zemřel. Poměry v rodině se okamžitě změnily k horšímu. Maminka nezvládala dostatečně zabezpečit 4 děti, takže navazovala krátkodobé vztahy s mnoha místními muži, kteří byli schopni rodinu alespoň trochu finančně podpořit. To Adina velmi těžko snášela. Najednou nebyla obletovaná a jejího milovaného otce nahrazovaly podivné existence. Poté, co matka z části bytu udělala penzion pro studenty, našla si nového trvalého partnera. Tím se stal velmi zámožný stavitel a zatímco rodinu finančně zajistil, s budoucí herečkou neměl dobré vztahy. Ona ho považovala za primitiva, kterého si matka vydržovala jen pro peníze a uspokojení jejich fyzických potřeb. Ve svých vzpomínkách později přiznala, že ji jejich sexuální řádění za dveřmi ložnice na dlouhá léta znechutilo jakoukoliv touhu po sexu a intimním zblížení. Neschody v rodině se odrazily i na jejím studiu. Škola ji nebavila, ona byla pro své chování vylučována jak z reálky, tak i z rodinné školy. Matka navíc o její vzdělání či uměleckou kariéru neprojevovala žádný zájem. Jedinou radou, kterou dospívající dceři dala, bylo, aby se co nejrychleji vdala za nějakého bohatého muže a starala se mu o rodinu. Když jí bylo 16 let, došla matce trpělivost a poslala dívku do francouzského penzionátu, kde se měla naučit být správnou manželkou. Jenže místo učení dávala Adina přednost nočním flámům a flirtování se studenty. To vedlo nakonec k jejímu prvnímu potratu a dalšímu vyloučení ze školy. Po návratu domů zjistila, že Mladá Boleslav je pro ní malá a rozhodně se v ní nedočká něčeho, co by její nudný život obrátilo vzhůru nohama. A tak se zbalila a přestěhovala se do Prahy. Tam během jednoho ze svých večerních tahů po vinárnách narazila na herce Hugo Haase, který se do ní okamžitě zamiloval. Byl to právě on, kdo ji představil filmovému světu a dohodil jí její první filmovou roli ve snímku Děvčátko neříkej ne.
Mandlová se mezi filmaři od počátku uměla pohybovat a režiséři si ji zamilovali hlavně pro její půvab a humor, se kterým dokázala vše cynicky a s nadhledem okomentovat. O něco horší to bylo ale s jejím herectvím. Sama později přiznávala, že ve svých prvních filmech vypadala sice skvěle, ale herecký výkon nebyl nic, čím by se mohla pochlubit. Při natáčení snímku Diagnóza X s ní dokonce představitel hlavní role Josef Rovenský dlouho odmítal natáčet. Zasáhnout musel až samotný Haas a herce přesvědčil o tom, že to Adina zvládne. Zatímco její kariéra raketově stoupala, ve vztahu s Hugem to začalo skřípat. On se jí přiznal, že ho nevzrušuje mít jen jednu milenku a tak, přestože spolu ještě nějaký čas žili, byli spíše spolubydlícími než partnery. On běhal za mladými herečkami a ona plno času trávila se svojí kamarádkou Bertou. Ta byla úspěšnou modelkou a provokatérkou, takže obě dívky velmi rychle našly společnou řeč. Jediným problémem bylo, že jejich kamarádství Haas neschvaloval a modelku doslova nenáviděl. Na jaře roku 1935 si Adina půjčila hercovo auto a nechala Bertu řídit. Ta ale nezvládla situaci na silnici a srazila procházejícího muže. Automobilem mu rozdrtila nohu. Vše nakonec zhoršila jeho cukrovka, kdy na následky zranění v nemocnici zemřel. Aby Adina svoji kamarádku ochránila, sdělila policistům, že řídila sama. To jí na dlouhá léta v očích veřejnosti do značné míry ublížilo. Po rozchodu s Haasem si Mandlová užívala života jako opravdová hvězda. Objevovala se v těch nejlepších filmech té doby a její parketou se staly hlavně komediální role, ve kterých excelovala. Zatímco za milence si vybírala mnohé ze svých kolegů, za partnery si vybírala zámožné muže. V době, kdy chodila s ženatým stavebním podnikatelem Fredem Svítilem, natočila jeden ze svých nejúspěšnějších filmů, legendárního Kristiána. Právě během jeho natáčení prožila románek s Oldřichem Novým. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv váš, se život změní v sen, ten den, kdy štěstí potkáváš, nesmíš se ptát. Co bylo včera, bude zítra zas jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc o ničem netoužit. Vážně vás prosím, mlčte. Nemohu mlčet. Musím vás přesvědčit, že tato chvíle je zázračná, že ji musíme uchopit a vzbouřit se proti všednímu životu. Takovou chvíli nemáme právo nechat minout bez povšimnutí. Ano. Pojďte. Ne. Já odejdu. Počkám na vás venku. Chtěl bych, abyste přišla za mnou sama. Rozmyslete si to. Zavřete oči. Ne, neříkejte nic. Zavřete oči. Odchází. Čeká. Vztah se Svítilem nakonec ukončil sám podnikatel, který se rozhodl vrátit se ke své rodině. Bylo to období, kdy v Evropě řádila druhá světová válka a ta se dotkla i samotné Mandlové, která měla nějaký čas zakázáno natáčet. Ve stejné době
začali lidé spekulovat o jejím milostném vztahu s nacistickým pohlavárem Karlem Hermanem Frankem. Fámy dokonce popisovaly, jak jí Frank pronajal drahou vilu v Praze, kde si ji vydržuje. Sama Mandlová ve svých vzpomínkách o vztahu s německým státním ministrem pro protektorát Čechy a Morava napsala tohle. Nemohla být větší ironie, než že Frank, jehož mi fáma neustále přisuzovala za milence, mi de facto nejdřív zničil kariéru v německém filmu a pak se dlouho stavěl i proti mému obsazování v českých filmech. Bezmoc, neustále očerňování a náhlá ztráta pozornosti dovedla až k pokusu o sebevraždu. Nejdříve spolikala několik prášků a ty zapila pořádnou dávkou alkoholu. Paradoxně to byl právě alkohol, který ji nakonec zachránil život. Vypila ho totiž tolik, že se jí zvedl žaludek a ona většinu léku vyzvracela. Bylo to pro ní znamení, že by měla zvolnit a alespoň na nějaký čas se usadit. Jejím vyvoleným se stal v roce 1943 malíř a scénograf Zdeněk Tůma. Po jeho boku se herečka opravdu na nějaký čas sklidnila, trávila plno času doma a učila se malovat. Jenže náturu člověka jen těžko změníte. Na povrch začal pomalu prosakovat její milenecký poměr s hercem Vladimírem Šmeralem. Citlivý malíř eskapády své manželky neunesl a před Vánoci téhož roku spáchal sebevraždu. Adina na ní zavzpomínala ve svých pamětech následovně. Najednou asi tak kolem 5:00 ráno zvoní telefon a Anča mi hlásí strachem bez sebe, abych přijela domů. Pan Tuma leží v koupelně, asi se otrávil plynem, protože je to cítit po celém bytě. A to Anču vzbudilo. Když jsem konečně dorazila domů, byl byt už plný nejen sousedů, ale i lidí z ulice. V koupelně na zemi ležel Zdeněk mrtvý a v jeho studiu byla na pohovce moje fotografie s rozbitým sklem. Byl to nakonec právě Šmeral, kdo Adinu v těžkém období jejího života držel nad vodou. Jejich vztah se zdál být vážný, a to i přesto, že byl herec ženatý. Mandlovou dlouho přesvědčoval o tom, že jeho manželství je jen symbolické a on čeká na ideální dobu, aby se mohl nechat rozvést. Nakonec právě to, že se nerozvedl se svojí židovskou ženou, ho zavedlo do koncentračního tábora. Z něj posílal dopisy jak své manželce, tak i zamilované milence. Jednoho dne se mu povedlo ale dopis dát do špatné obálky a Mandlové se tak do rukou dostal vroucí list, který nebyl věnovaný jí. Bylo to tvrdé probuzení do reality, které bolelo o to víc, že byla v té době se Šmeralem těhotná. Jakmile dopis dočetla, zhroutila se a několik týdnů chodila jako tělo bez duše. Její psychický stav se podepsal i na samotném těhotenství. Miminko se narodilo mrtvé o 2 měsíce dříve před plánovaným porodem. Přestože bylo jasné, že tenhle vztah nemá budoucnost, v okamžiku, kdy se Šmeralovi povedlo z koncentračního tábora uprchnout, schovávala ho herečka 6 týdnů ve svém bytě a dokonce mu zařídila i ošetření v nemocnici na Bulovce. Sešno, kde pan šéf? Co mu chcete? Musím s ním okamžitě mluvit. Je okamžitě zaměstná, musíte počkat. Ale já nemůžu čekat, proboha, nemám čas. Tak se posaďte. Ale musím okamžitě mluvit s panem šéfem. Vyloučeno. No to bych se na to ale... Posadil byste, dovolila, no? Slečna je tady zaměstnána? Máte moc práce, co? No a to konečně jinak nejde. Ale plat je slušný, tak... Aha. No, nedívte se, to já mám mnohem horší, než vidíte. Ano. Bydlíte daleko, slečna? A tam jsem, jak říkne, bydlíte. Jo, autobusem, no jo, to je grupa. Počkej, vy musíte dokonce dvakrát přesedat, to je hloupý, to máte moc.
Ano. Ne. No zvlášť, když prší, jo. Ne. Tati, ten pán chce s tebou mluvit. Chce si psát? Prosím, já jsem přišel. No to vidím, že jste přišel. No, totiž já jsem přišel tady kvůli svému šlágru. No a? Vy jste mě ho vrátili a já nevím, proč se vám líbí. Dovolíte, prosím, já vám ho schválně zahraju, ano? Den co den, když městem sám se potloukám, ptám se jen, kdo v lásce srdci mi poradí. Člověk vdál se rozběhne, však život pes odoběhne a znovu ze cnost pak řekne jen, to nevadí. To nevadí. Pro sebe jen tak si zpívám, by snad nebylo znát, že bych se bál. Když se tak na vás jen dívám, mně se zdá, že taky vím, co bude dát. Srdce, když láskou vzplálo, jenom aby se mu málo stalo, pro sebe zpívám a jo. Mandlová nebyla během války v německých filmech příliš aktivní. Natočila vlastně jenom jeden. Mnohem horší následky pro ní ale měly večírky, na kterých se pravidelně vídala s mnoha nacistickými pohlaváry. Před samotným koncem války několik dobrých kamarádek radilo, aby odjela do některého z koncentračních táborů, kde by mohla jako dobrovolnice pečovat o raněné. To ale ona s noblesou sobě vlastní odmítla s tím, že nehodlá na poslední chvíli zachraňovat svoji reputaci. Navíc přeci nic špatného neudělala. Po porážce Německa tak byla okamžitě zatčena a na 3 měsíce uvězněna za kolaboraci. Po mnoha výsleších byla nakonec zproštěna všech obvinění a propustili ji na svobodu. Stigma německé kolaborantky s ní ale již zůstalo. Protože jí většina divadel uzavřela své dveře a ani filmaři se nehrnuli do spolupráce s kompromitovanou herečkou, vzala si nakonec za muže pilota RAF Joea Knighta. Ten se původně jmenoval Josef Kočvárek a byl moravským rodákem. S jeho pomocí se přestěhovala do Velké Británie, kde získala i občanství. Jenže změna státu její pověst nijak neočistila. S manželem se záhy rozvedla a zahrála si v několika málo televizních filmech. Hrdost musela na nějaký čas ustoupit stranou. A kdysi slavná herečka se musela živit jako kuchařka. Nakonec vše vyřešila další svatba. Jejím novým manželem se stal milionář Jeffrey, který dlouhé měsíce nadbíhal. Bohužel jejich manželství se začalo rozpadat jen pár dní poté, co si řekli své společné ano. Jeffrey sice herečku dokázal velmi luxusně zabezpečit, ale také ji chtěl 100% ovládat. Jejím posledním manželem se stal homosexuální módní navrhář Ben Pearson, kterého si vzala za muže v roce 1954. Nějaký čas společně žili na Maltě a poté se přestěhovali do Kanady. Mandlová konečně našla muže, se kterým jí bylo dobře, a to i přes skutečnost, že oba vedli bokem své milostné životy a eskapády. Jejím posledním českým filmem se stala komedie Kvočna z roku 1944, ve které si zahrála po boku svého kolegy z Kristiána Oldřichem Novým. Do vlasti se vrátila již
pouze dvakrát. Poprvé to bylo v polovině 60. let, kdy jí byla nabídnuta hlavní role v připravovaném muzikálu Hello Dolly. Proti tomuhle nápadu se ale okamžitě postavila státní bezpečnost, komunističtí funkcionáři a mnoho herců, kterým se nelíbilo, že by se Mandlová opět mohla stát slavnou. Takže z vysněné role nakonec nic nebylo. Podruhé se do Čech Mandlová podívala v roce 1991, krátce po smrti svého manžela. Nejdříve našla zázemí u své švagrové v Karlových Varech. Jenže soužití s ní nebylo úplně jednoduché. Herečka byla náladová a protivná a dokázala permanentně znepříjemňovat život všem kolem sebe. Nakonec se tedy usadila na zámku spisovatelů v Dobříši, kde strávila poslední týdny svého života. Zemřela 16. června 1991 v Příbramské nemocnici. Po kdysi slavné hvězdě barandovských ateliérů zůstal jen jeden jediný kufr s osobními věcmi a krabice od bot plná výstřížků a vzpomínek na doby, kdy byla královnou filmového plátna. Kde si láska pravá, ta se dává, ta se neprodává. Její cenu nelze platit v zlatě, možná ale nikdy nepotká tě. Jestliže jsi zapsán v černé knize, kup si kousek štěstí za peníze. Za peníze kup si úsměv ženy, rudý úsměv, rudé políbení. Prodávám polivky, jsou tak rudé, kupte si mé polivky pro srdce chudé. Polivky se slevou, polivky všem, kupte si mé polivky, polivky mé, žádné jiné. Polibky se slevou, polibky všem, kupte polibky nejen. Přistoupí někdo, prosím? Nikdo. Promiňte tady? Prosím. Račte se laskavě obtěžovat dolů. Prosím vás, nepomohl byste mi kapánek vyvážený? Byl rád. Ještě tu deku. Prosím. Dužím, prosím, ale není příjemně jít tady dole. Víte, že máte pravdu? Tak a teď bych potřeboval jízdenku. Vy taky? To se povedlo. Já taky. Takže vy nemáte jízdenku? Myslíte, že bych spala v síti, kdybych ji měla? Jsem chudá, nezaměstnaná herečka. Zpívej balalajko. A nebo máte radši nějakou lidovku? Přišější hedvábím. Tak, co mám s vámi dělat? Bez jízdenky se přece nedá cestovat. A vy máte jízdenku? Já nemám. No tak vidíte, že se dá bez ní cestovat. Odkud a kam si přijete, abych vám vystavil jízdenku? Pozorňuji vás, že mám jenom korunu 50. A to musíte cestovat druhou třídou? A to já zase nejsem malicherná. Když už jednou za čas cestuji, ať to něco stojí. Jistě, dobrá herečka, máte výborný humor. Tak v Brně vystoupíte. A do té doby se můžete uvelebit v síti. A to zas ne. Za ty peníze zůstanu sedět na měkem. Vy jste tak chytrá. Prosím vás, řekněte mi, co mám s vámi dělat. V Brně vystoupit? S bojem. A shledanou. A shledanou slečně.